Dobrý večer, chtěla bych vás pozdravit. A jsem tady jako jediný zástupce, který studuje univerzitu 3. věku. A dala jsem se na výtvarný směr. Chtěla bych navázat na ten první snímek, kdy vlastně ty obrázky, které jsou nebarevné, jsou 50 let staré a jsou to kresby, když mě bylo 16. A ta druhá, ta dvojici je upravovaná v Zoneru a tím pádem vlastně získává úplně jiný charakter a hlavně mě teda bavilo práce s barvama. To jsou milenci, to nemusím ani překládat. A je to malovaný na přírodní papír černý bílou křídou a upravené je to v Zoneru v nějakých efektech, kde se vlastně dosáhlo tohoto barevného uspořádání. Tohle je obrázek, který měl nějaký příběh, jmenovalo se to podle mě Šílený houslista. A nevím, jestli jsem to slyšela, nebo četla, nebo viděla někde, že prostě houslistovi se ztratili housle a on někde vykradl krám a ty housle si získal tím způsobem. Takže to tam bylo znázorněno. No, Lucrezia Borgia, ta je provedená v tužce a potom dál teda v Zoneru udělaná jakoby negativ, takže to každý vidí tu změnu a ten výraz té barvy, který prostě tu kresbu úplně změní. Tohleto bylo kreslené podle fotky někde z Berlína, sousoší Faust a Mephisto. Tenkrát se mi to moc líbilo a bohužel se mi ta fotografie nebo ta pohlednice ztratila. Údajně už tahle socha neexistuje, prostě vzalo to za své za druhé světové války. A po přenešení do Zoneru to vypadalo jinak úplně velmi pěkně. No, to byl nějaký obrázek tuží Manet a přenesený, teda vykolorovaný v Zoneru, kde se získal úplně jiný charakter. No, myslím, že to mám co... To je místo, kam jsme jako v mladých letech jezdili na takzvané čundry, což asi ještě dneska pořád existuje na Lužnici, jmenuje se to Červený mlýn. A tam jsem si kreslila právě tu budovu toho mlýna v tuží a teď jsem ji jakoby vykolorovala v Zoneru, jak v tom provedení a vypadá to trochu pohádkově. Tohle je pocházím z Děčína, tohle je pohled z mého rodného domu na město Děčín. A vpravo je opět úprava v Zoneru, kdy ta kresba získala takovou hloubku a barevnost, která není patrná na té kresbě tou tuží. Vlevo milenci jsou asi z roku 1966 a ta prostřední malba je monochrom, kdy monotyp, a to je dělaný letos v květnu a tohle to už je jenom úprava udělaná do Passeparty. Tohle to bylo malováno někde na hodinách malby. Podle pana profesora Bartlinka jsme měli zadání umístit ten objekt někam do prostoru. Já jsem to potom ještě předělala v Zoneru do téhle podoby, protože tam to bylo takový plochý a nebylo to prostě jako ničemu. Normální akvarel, který jsme tam měli jako povinně tam vypracovat nějakou, je to nějaká anonymní krajina z Českého středohoří. Jinak chci říct, že akvarel jsem nikdy moc nedělala, to jsem byl první akvarel, který jsem dělala po 50 letech. Tohle jsme měli plenér ve Staré Oležce, který uspořádala katedra výchovy, je to tak? Jo? A je to prostě nějaká krajina, která je malovaná v tom smyslu trošku jakoby snaha po impresionismu a snaha po nějakém názorné skutečnosti. Tohle je tempera, vlevo malovaná jako ten originál a přinesla jsem si to teda do Zonera a trošku já jsem to opepřila, aby ty barvy byly teda výraznější a vypadá to teda líp. Taky z té Staré Oležky, taky to si pamatuju, že jak pršelo, že jsme to už potom jako zabalili venku, já měl mokrý papír a je to na takovém barevném pastelovém papíru, je to pastel a tím, že byl ten papír barevný, byl mokrý, tak i trochu ta barva jakoby se nasákla z těch kříd a bylo to.
byl plenér na Murteru 2 roky za sebou, v roce 2011 a 2012, a ten obrázek je z roku 2011, pobřeží na Murteru, naživo venku malovaný, no, křídama zase na nějaký přírodní papír. To je z letoška, to jsou takové pohledy z hodně vyvýšeného místa nad tím ostrovem. Takže dole nahoře je teda pohled do přístavu a na hory, na pohoří, a dole je pohled na pohoří a moře. No, jako vidíte, jak to tam je uspořádané. To bylo nějaké zadání vytvořit obraz závěru toho pobytu na Murteru, takže tohle je obraz malovaný akrylem a je to pohled v přístavu na soustředění teda lodí, které tam je. To je taky pobřeží, no, tak je to akryl. No, tam zaujaly ty kameny, protože jsou vlastně takový jakoby naznačený, že jsou mokrý, přitom jsou jako světlý a ještě tmavý. K tomu nemám, co bych asi podotkl za komentář. No a tohoto mě vybudilo na Murteru, že pořád jsme malovali pobřeží, tak jsem vyšla do rybárny koupit ryby a na talíř jsem udělala takové zátěží, takže tam to je skica křídama, suchým pastelem, teda na nějakým tom papíře tmavým, a to je namalovaný obraz akrylem. A tohoto jsem zkoušela enkaustiku, takže krajina, pohled do korun, normálně voskovkama na žehličku, a tam to bylo na vizitkový papír, tam to bylo na obyčejnou čtvrtku, a tohle stojí, myslím, na krabici od dortu, takový ten hladký, no ne, tak jako potřebuji hladkou, že jo, takže tohle stojí.